Jak jsme se sem pak dostali? Jak jsme se tu ocitli? Jak to, že ti můžeme odporovat, kleštiči? To teda nemůžete. Ale ano, protože jestli při první příležitosti saháš po pistoli, přijde někdo, kdo vytáhne mnohem větší. To jste mi ve vlastním domě připravili past. Neumíš poslouchat rozumné argumenty. Zkoušíme tě. Prohrál jsi. Chlapče, nemáme v úmyslu tě urážet. Ty jsi hodný, hoch. Ale Ezela nahradit nemůžeš. Nemůžeš jít v Ramizových stopách. Nemůžeš. Ty nám prostě nestačíš, pochop. To teda jo! Pro vás všechny jsem dobrý! Pořád jen zveš. Ani nevíš, kolik máš v kapse peněz, že ne, Ali? S kým si myslíš, že mluvíš? Možná nejsem jako Ezel, ale lidi jako ty! Tak kolik? Pověz! Jste sakra makoři! Ukaž ty peníze. To vážně? Ukaž. Devadesát. 120. Kolik? 140. 190. 190. A jděte se vyspat. Co je? Co? 160. 180. 190. Je to správně. Koukejte. 190. Zdej to sám, když budeš potřebovat. Přijď, rádi ti pomůžeme. Počítal jsem správně! Správně, krucinál! Jak jsi počítal peníze, pěkně si před námi ohnul hřbet. Jsi ztracený případ. Chcete Ezela? Ty jsi byl tady? Tak chcete? Něco se k nám doneslo. Tak tady máte něco ode mě. Chceš na mě mířit? Tak pojď, usnadním ti to. Takhle. Ať se trefíš. Protože když se netrefíš, přemýšlej. Bratři Karakajové netrefili? A co jsem jim udělal? Co udělám tobě? Jestli jste zkoušeli Aliho, projdeme tou zkouškou všichni. Já tu mám památku na Ramize. A teď všichni vysypte kapsy. Ty budeš mít v kapse mapu. Chceš po Alim přerozdělit zóny. Proto si tu. Protože pokukuješ po Aliho místě. Mám pravdu? Tak co? Ezeli! Ale, Jemile. Z tvý kapsy vypadne proslov. Regiment ti slíbil pěkný podíl a ty ses ujal role prostředníka. Mluvit budeš ty. Jsi rozrušený. Velká šance. Máš ho v kapse? Tak máš? Chcete, aby se Ezel vrátil? Co myslíte, že udělá se zrádci, jako jste vy? Co mám v kapse já? Řekni. Ty máš v kapse kulový, Jevate.
ty máš kapsy, hlavu i srdce úplně prázdný. Ty jsi pijavice, štváč, špicl, nebo abys tomu rozuměl, jsi úplná nula. Jsi tu, protože ty jsi přišel s tou zvěstí. A tobě ji zase řekl tenhle chlap. Ještě pořád vám nedošlo. Co by Ezel udělal, kdyby tady byl? Myslíte, že kdyby tady byl Ezel, nečetl by vaše myšlenky? Myslíte si, že by vám nečetl v palicích? Máte Ezela moc rádi? Chcete, aby se vrátil? Opravdu moc Ezela chcete? Chcete Ezela? Kdyby tady Ezel byl, co by asi udělal? Co? Ezeli! Ezeli! Emere! Stačí, zabiješ ho, to stačí! Je po něm, to stačí, to stačí! Kdyby tady Ezel byl a vy věděli, co vám udělá, pořád byste ho chtěli? Pořád ho chcete? No tak. Já taky nechci. Já taky nechci, ale co pak to nevidíš? Nevidíš, co by se ti stalo nebýt Ezela? Koho se to snažíš oklamat? Emer ze mě nebude tím, že si uvážu šálu. Ani tím, že si vedle našich koupím dům nebo rozflákám svoje věci. Ezel se ke mně přisál jako klíště, nedá pokoj. To stačí, sakra, už ne z tebe bolí hlava, Ezel, Ezel, Ezel. Už od rána hledáš záminku. Se Ezela nezůstalo vůbec nic, to jenom ty si ho držíš. Právě ti zachránil kůži. Co z toho, že jsem dvěma starochům nedal lekci? Ty sám to chceš, tebe samotný obaví takhle se vrhat do akce. Pro boha, Ali, aspoň chceš ty... Chceš být Emer? Tak buď, jen buď! To není tak snadný. A co je snadný? Doma mi vřízká mimino. Je to snad lehký? Je snažší člověka odprásknout, než umlčet. Ali... Jestli na to máš, jdi se starat o dítě. Vezmi si to dítě, starej se o ně. Dokážeš to? Stěhuješ se pořád z bytu do bytu. Jestli máš odvahu, tak v nějakém bytě konečně žij. Myslíš si, že nechci, že nechci? Tak to udělej, udělej to. Opravdový život není jen hrát karty a předvádět se. Buď Emerem, Dursenem nebo třeba Memišem. Už se sebe sakra se přes minulost. Nejméně nezáleží, prostě jdi a žij v jeho kůži. A jak, jak? Takhle. Dej mi ho. Dej mi ho. Pojď sem, pojď. Pojď. Tak. Na. No tak vem si ho. Vem. Takhle. No. Na. Tak co, Alexes, že jo? Kdybych ho upustil, něco se stalo? Co? Vem si to dítě, Ali, na. Neházej vinu na Emera. Neházej vinu na Emera. To ty, ty. Ty se jednoduše bojíš žít. Já jenom nevím, jak to udělat. Je to 14 let, snažím se vzpomenout, ale prostě jsem zapomněl. Takhle. Takhle jako teď držíš to dítě. Jako platíš fakturu. Válet se na kanapě moc práce nedá. Těžký je ráno vstát a uslat si. Zabili jsme Kenana, no a co? Vyber svýmu dítěti školu. Nech svoji ženu, ať do tebe hučí, že jsi přišel pozdě. Vstaň ještě za úplný tmy v zimě a divou řád kažičku. Dej ho sem, dej mi ho. Dej mi ho. Jdi a vem si svoje dítě, jestli na to máš. Chceš být Emer? Co? Tak jdi a vem si Emerovo dítě. Na co koukáš? Pokud jsi zapomněl na to, kdo jsi, zlobíš se na jiné, dokud si nevzpomeneš. Mimtazi. Emer se už pěkně dlouho nestavil. Zlobím se. Má spoustu práce, Melio. To je důležitější než rodina?
Zlobím se. Ale jestli s ním budeš mluvit, řekni mu, ať se staví. Aspoň na chvíli. Řeknu Meliho. Aby sis vzpomněl, bez ustání jenom voláš. Aby sis vzpomněl, utíkáš sám před sebou. A ocitneš se vždycky na stejném místě. Tam, kde jsi zabil své dětství, mládí, všechno, co na tobě bylo dobré. Jenže každý potřebuje ještě někoho, aby si vzpomněl. Prosím. Džengizi. Musíš přijít. Já musím někde být, už mám něco domluveného. Nemůžu přijít. Co je? Ezel se nevrátil. Nechce. Proč nechceš jít zítra do školy? Bolí mě břicho. Žádné. Maminka to pochopí. Řekni mi pravdu. Ale nikomu to nesmíš prozradit. Ješim má zítra narozeniny. Nic jsem jí nekoupil. Stejně je to jedno. Dárek od Ouzej se jí bude líbit víc. A proč? Protože je kapitán. Je nejlepší ve škole a je vysoký. Ješim se baví jen s ním. S tebou se nebaví? A co by dělala se mnou, mami? Špatně se učím. Každou přestávku jsem v ředitelně a ještě jsem prcek. Oh. Podívej se na mě. Hej! Máš ji hodně rád, tu Ješim? Ani se na mě nepodívá. Budu ti něco vyprávět. Příběh o lásce, o které každý tvrdil, že je nemožná, že se nikdy nenaplní. Tak chceš? V jedné chudé čtvrti žil jeden chlapec. Měl zlaté srdce. Ale to je pohádka pro děti. Počkej. Jednoho dne přišla do té čtvrti dívka. Chlapec se do ní na první pohled zamiloval, sotva ze sebe vysoukal pár vět. Pořád psal její jméno na zeď. Ať je to jakoliv. Byl jediný, kdo té dívce viděl do duše. Viděl to, co nikdo jiný. Lidé to ale nevěděli. A nevěřili, že by ho mohla také milovat. A milovala? Jednoho dne přišel hoch se starým prstenem. Dala mu ho jeho matka, aby ho dal té pravé. Když ho dával té dívce, zase nemohl mluvit, ale jenom mlčky jí řekl, to jsem já. Já jediný na tomhle světě. Ať se mi stane cokoliv, budu tě vždycky milovat. Protože jsem prostě už takový, nemůžu za to, umím milovat jen takhle. A co ta dívka? Ta se tam do něj taky zamilovala, protože mu uvěřila. Protože nejvíce věřila slibům daným beze slov.
a řekla mu beze slov. Beze slov. To jsi ty. Ať se mi na světě stane cokoliv, budu tě vždycky milovat. Já dokážu taky takhle milovat. Ale nikdo jí nevěřil, že prý je to nemožné. A ona jim pokaždé odpovídala, žádná láska není nemožná. A vzali se pak? To ne. Ta dívka mu provedla moc zlé věci. Chlapec šel do vězení a ona si vzala jiného. To ne. Není konec. Ten muž se pak vrátil, aby se jí pomstil. Nechal ji moc trpět. To ne, ať to nedělá. Že nakonec mnoho ztratili. Všechno se pošpinilo, zaprášilo. Na všechno zapomněli. To ne. Jednu věc nezapomněli. Nic jako nemožná láska neexistuje. Ať už se stane cokoliv, oni se budou pořád milovat. A dali se dohromady? Ne, zlato, ale budou spolu. A víš proč? Proč? Protože spolu mají dítě. Nepovídej! Ano, to dítě je zase svede dohromady. Ty jsi vlastně nikdy neodešel, kamaráde. Nikdy se Ishan neopustil. Džengizi? Tohle jsem tak po různu pozbírala. Může se to hodit. Jestli chceš, můžu ještě zůstat. Ne, je mi fajn. Není třeba. Džengizi. Díky. Zavři. Vzpomínka na lásku je krásná. Když nemůžeme vidět milovaného, bojíme se, že zapomeneme sami sebe. Každý, kdo zapomněl, kdo je, si chce připomenout sám sebe ve svém dítěti.
Dobrý den, můžu vám pomoct? No, chtěl bych oblečení pro 12letého chlapce. Jistě, pane, zrovna máme sezónní slevy. Jakou má velikost? Nezlobte se, pane. Uvnitř se s tím létat nesmí. Dobře. Přidala byste mi k tomu ještě tohle? Chtěl bych učebnici matiky, přírodovědy a občanky. Aha, a do jaké třídy chodí vaše dítě? Do 6. Moje dítě. Vynásobíme-li Veliho věk 3 a přidáme 5, je stejně starý jako Ajše. Je-li Ajši 17 let, kolik let je Velimu? To je snadné, 4. Slavný babylonský vládce a zákonodárce. No to vím. To je Chamurapi. Ezel nakonec našel cestu. Naději. Naději, že konečně získá zpět, co ztratil. Udělá-li dítě něco špatně, nenaléhejte. Nechte ho nějaký čas být. Naději, že konečně v očích syna zahledne sám sebe, toho, kým skutečně je. Jenže aby svého syna získal, musí nejprve překonat jeho otce. Polovinu toho už mám a s tou druhou si hrát nebudem. Dáváš mě sledovat? Ne, já sám. V hračkářství si byl roztomilej, s pusou do kořán. Náš starý známý Emer. Chci Jana. A to vidím. Je to můj syn. Bude vyrůstat jako můj syn. A když řeknu, ne? Stačí pár vlasů. Stačí moje krev. A kdyby ne, ten dopis, co jsi napsal, ukáže pravdu. Jsi připravený? Jsem jeho otec. Je kousek mě. Který z tebe udělá Emera? Poslední šance. Bude vyrůstat jako já. Ne jako ty. Bude z něj člověk jako já. Když říkáš člověk jako ty, to myslíš Emera? Ano. Ne teda jako Ezel? A to je tvůj problém. Nemiluješ ho. Chceš, aby byl jako Emer. A dokázal ti, že jsi Emer. Ezeli, co pak ty to nevidíš? Čas, kdy jsi mohl svýmu synovi dělat táto, je pryč a už se nevrátí. Přesně jako Emer. Nemůžeš udělat nic, abys mě zastavil, Čengizi. Budeme žít s mým synem spolu. Budeme žít tady, kousek od rodičů.
jedna rodina. V tomhle pokoji budeme dělat úkoly. Budeme otec a syn. Otec a syn. A jak prosím tě, he? Že jsi vymaloval pokoj, co? Koupil špatné oblečení? Že jsi v knížce přečetl, jak vychovávat dítě? Mají k tomu dokonce obrázky. Už ses to podle nich naučil, co? Časem se všechno naučím, neměj péči. Podívej se na tenhle pokoj, Ezeli. Fantazíruješ? Víš, co Jan řekne jen, co tenhle pokoj uvidí? Já jo. Natřeme ten pokoj na žluto, tati. Tyhle plakáty. Podívá se na ně a řekne, já už jsem vyrostl, ty mě máš pořád za dítě. Kostkovaný ponožky nikdy nosit nebude, nosí totiž jenom ty bez vzoru. Stůl si nachystal hezky, ale nikdy u něj sedět nebude, protože Jan se učí zásadně v kuchyni. Můj syn má ve svém pokoji počítač zakázaný. S těmihle herečkami si hrál před 5 lety, teď už se honí za holkama. Jedna se mu právě líbí, občas si ke mně chodí pro radu. Můj syn. Od 5 let nespí, aniž by si dal pod hlavu 2 polštáře. Má alergii, v noci ho to chytává. Dost. Až se dozví, kdo ve skutečnosti si ani se na tebe nepodívá. Ty fakt vůbec nic nevíš. Klidně mu řekni, že jsem ten největší vrah na celém světě. Já jsem svýmu synovi moc dobrým tátou. Takovým, jakým ty nikdy nebudeš. Co myslíš, že bude Jan dělat, až sem přijde, ha? Takhle se rozhlídne. Zastydí se za svýho novýho tátu a potom uteče rovnou za mnou. A já ho pak vezmu k sobě. A když uteče znovu, tak zase. A jak dlouho? Až přestane utíkat. Tedy až tě začne nenávidět, že jsi zničil otce, který ho zbožňoval. Naučil ho nenávidět jeho matku. Že jsi mu jenom kvůli sobě zničil život. Proč, Ezeli? Proč? Jenom proto, abys ho nacpal do tohohle pitomýho hnusného pokoje. Já se svýho syna nevzdám. Potřebuje mě, Čengizi. Přestaň, Ezeli, ty potřebuješ jeho. Ano, i já potřebuju svýho syna. Násilím se jeho otcem nestaneš. Nevzdám se. Nevzdám se svýho syna. Rozhlídni se, Ezeli. Můžeš to chtít sebe víc. Ale tohle prostě není Janův pokoj a nikdy nebude. Nebude, rozumíš? Nevzdám se. Budu bojovat. Tvůj syn je pryč. Už ho nezískáš. Jestli chceš Jana, pak ti s ním musím pomoct. Dokud ho na tebe nepřipravím, dokud ti ho pomaličku vlastní rukou nepředám, nikdy z Jana svýho syna neuděláš. Přestaň, Čengizi, proč? Proč bys tohle dělal? Ano, proč? Ty víš, jak moc Jana miluju. Ano, to bohužel vím. Proč bych se měl vlastního syna vzdát? Protože je někdo, koho miluju ještě víc. Eishan. Eishan. Chci ji získat zpátky. Dám ti svýho syna. Udělám to, Ezeli. A co za to chceš? Setkej se s Eishan. Řekni jí něco takového, aby už jste nikdy nemohli být spolu. Udělej jí něco. Vymysli si něco takového, aby už jste se nikdy nedali dohromady. Řekni něco, aby láska Emera a Eishan konečně skončila. Dokážeš to? Do
dokážeš mi kvůli Janovi vlastníma rukama odevzdat Eishan? Dokážeš to? A jak? Napadá mě příběh, co Eishan vyprávěla. Mám ti ho říct?